Takže čus, já vás vítám u dnešního videa, dneska jsem tu s Peterínem. Hello, yo! A dneska si zahrajem Bed Wars na Quick Play. Zatím stopni to intro, je už jde po nás, apek! Takže! Já ho tady nestejíš ty druhý hry, to si děláš srandu! Jo, proč? Lidi, netargetujte nás, prosím. Kámo, dvojskin, kámo. Ten cápek má mega 18 plus skin. A jde po nás zelený, vidím. Bacha. Tak už jdu. Nie! Kámo, to je fakt, co to je za skin, pane bože. To do Minecraftu nepatří zabanovat. Já musím vycenzurovat ten skin nějak, ale já nevím, jak si dělat cenzura, že jo? Protože jo, já to zacenzuruju, když tak, ale to je si jinak jedno. Dnešní desetileté lidé se furt dívají na Pornhub, tak jako není to jako jedno, že tady je z Minecraftu video. Kámo, teď jsi odhalila můj pravdu. Kámo, řekl jsi právě něco? Neřekl, prosím, vycenzuruj to. Já to tam musím dát taky, jsi řekl to slovo, já kámo, za to máš YouTube bát, ty vole. Kurvis. A ty umři už, ty mi taky sereš. Já? Jako, ne, tento týpek, jako ti diváci, co nedají like na naše videjko. Lidi, musíte dát prosím like for pro algoritmus, aby mě YouTube doporučil. Můj sen je, aby mě prostě YouTube algoritmus doporučil, to je můj sen. Ne! To je, zjedl? Já jsem, kámo, skočil. Kámo, jsi prl, doufám, že jsi měl goldy. Jinak bych tě asi zabil, ty vole. Já ho neměl z Goldy, že ne? A jsou u nás. Já ti ukážu, kámo, by u nás. Bye, have a great time. Podle mě se, my se tvoje lidi mohli pojat taky ke mně, ty vogo. Jako snažím, jako pozabil jsem dost lidí. Ale jako fakt hodně lidí jsem pozabíjal teďka. Tak jako tomu, věřím o Victory! Victory. Prvíra, oj. Nice. A dáme ještě druhou. Tak jakože jim, že jo? Já jsem neměl ještě snídaní. A to už je druhé video, co já dneska natáčím. Aha, já tady mám nugetky z Mekáče, jsem si předtím objednával ráno. No a má Můžu dobrý. Můžu dělat ASMR šoupání. Běž to prdele s tím. Ne. Budu ti dělat chutě. Takže to s nimi nějak chutě neuděláš. Jak to znělo? Právě se mi to laglo, co jsi dělal. Já dobrý, neslyšel jsem moje ASMR. Nikomu to neříkejte, jo? Nikomu. To nevím. Dobrý, jenom slyšel moje ASMR, což je dobrý. Kámo, ty máš fakt velký ping. Máš tam cápka, bacha na to. To je ten týpek, co nám zničil minulou hru, kámo, postel. To je ten, co nám říkal, že je hacker. A jo! Zabít! Zabte! Ne. Ty bája, kámo, ty jsi to jinak crashl. I am hacker. Krivnu si to dead. No hej, krásný. Menší reklamku si udělám. Lidi, lidi od Peterina, určitě mi dejte sup, jo? Lidi, už se popře, hele, taky mi dáte odběr, že jo? Jsem však tak dobrý člověk, že jo? Jasný. To určitě, že jo? Kámo, hej ten Winman, Portal i toho jeho teammatea Hakrixe, kámo. Kámo, tak oni se asi rage quitli.
Podle mě ten Hakrix to chtěl dohrát, jenže on ho portl, že jo? F for her, jak se to říká, jak se jmenoval? For him. Help me, a prosím. A broken woman ex-girl. Just the number. Psych, just the wrong. A ty tam přidám jenom ten mým easy. Nice! I'm dead. GG! Oh my god, victory! Ale hej, počkej, ten jeho teammate tam naposled lítal, já jsem ho viděl. On tam, ten jeho teammate pak behopoval, jestli chcete. To je takový skákání rychlý a skáčeš kolem něj, že? Nezapomeňte tu dát 5 lajků pro další video s Petrínem. A u dalšího videa čus! Hello jo, tak jo, teďka outro, ne? Outro. Ano, moje outro! Tak jo, doufám, že se vám toto video líbilo, jo, pokud ano, dejte like a napište něco do komentářů. Ano, dejte němu odběr a dejte i mě odběr, jestli chcete další video a... Můžete se podívat i na můj Instagram, tam strašně často informuju nějaké věci a eventy a samozřejmě... Už nevím, co dále říct, takže to ukončím takto, hello jo!